Tak ahoj, už jsem zpět. Doufám, že jste si tady hezky nakákli do gatí beze mě. Co teď? Budem prdět? Budou noc? Růženo. Měj se krásně. Ať ti to zítra utíká. Na vesnický cringe. Ano, tady ano, výborně. Horní jelení slavnosti, ano. Nádhera. To je ono. Tak to je ono, panečku. Horní jelení letní slavnosti, píčo. A jedeš, vole. Oslavit vesnicu. Dámy a pánové, potlesk pro biskupka, prosím. Kámo, tady tyto vesnické prostě... To je jeden velký průser vždycky. Ve zpestření odpoledne bylo vystoupení kulturní komise. Úžasné. Ježišmarja, představ si, že jsi dospělý člověk a... Ne! A to je na repeat, vole, ještě jednou, protože oni ti to pustijou ještě jednou, vole, protože kdyby ti to nestačilo na poprvé, tak ti to dají, vole, ještě raz. To je kulturní komise, vole, jo? To jsou lidi, kteří mají na starosti kulturu, pičo. To je exploze umění tady tohle. Na tohle jsem fakt málo ožraný, pičo. To se na mě nezlobte, vole. Co jim dávají do vody? Sousední vesnice, vole, jim tam piče rozpustila nějaký hodně těžký krek, kámo. A lidi tam teďka jedou a přijde jim to tam jako v pohodě normální zábava. Já mám třeba jako chuť si prostřelit hlavu teďka, jo? Ne, že bych ji neměl třeba každý den ráno, když vstávám, ale to je takový ten jako katalyzátor, vole, co to v tobě jako umocní tu chuť to udělat, víš? Málo piješ, no? Tak nechodí jo, vole, do nejtíky, tak co? Tady za darmo. Dám si svou nachlazenou esenci citronu, toto je mimochodem, kámo, jako totálně nejlepší věc, vole, matony, píčo, esence citronu, esence, to není, vole, normální minerálka citron, to je prostě jenom tak jako, takový jako náznak citronu, takže to není přeslazená píčovina, a je to dobré, jak debil, a když to nachladíš, tak je to pecka, ale nic není větší pecka než tohle žeru, vole, tohle hltám, jako. Kdyby tam byla moje máma, tak bych se méně styděl, kdyby byla prostitutka. No ale ne. Hele, my jsme třeba na dědině měli jako jedny, jako fakt umělce, jo. Jakože fakt umělce. A to byli jako taky borci, vole, jo. Nikde nevím, já si piče nemůžu. Jo, yes, už jsem si vzpomněl na název té skupiny, kámo.
to jsou oni, ty píčo. To jsou oni, kámo, jo. Tak tohle je, prosím pěkně, umělecká skupina z naší dědiny, vole, jo. Jmenovali se Navalentým. My jsme, vzhledem k tomu, že jsme byli na základní škole, tak jsme vždycky říkali, jako, že se tak jmenují, protože vždycky, když jdou zpívat, tak se nejdřív pořádně navalijou nějakým kvalitním alkoholem, nejčastěji slivovicí, proto si říkají Navalentým. A to byla skupina, kámo, která ani jako nevím, na základě čeho si postavila kariéru prostě, ale vždycky buď přespívávali písničky od Maxim Turbulence, nebo od podobných českých jako kvalitních skupin, no. Tady můžu to policii ukázku. Toto je super záběr, jako. Pěkný slipy, pičo. Jo, a by the way, syn frontmana této skupiny se mnou chodil do školky. Do školky, ne do školy. Se mnou chodil do školky. A jediné, jako fakt jediné, co si pamatuju, jako ohledně toho kluka, tak bylo, že zpíval znělky z reklam. Ale všechny. On byl chodící reklama, vole. On zpíval znělky z reklam, co běžely v televizi. Skončila školka a já už jsem toho kluka v životě nikdy neviděl. Se mnou nešel do školy, se mnou nešel absolutně nikam, on zmizel, vole, z vesnice, já nevím, jestli umřel nebo co, nevím. A prostě on zpíval znělky z reklam, on s ním, reálně jsem s ním nikdy nemluvil. On prostě vždycky jel jenom znělky z reklam, vole. A pak zmizel. Zpěváci, víš jak, no ukaž horní slavnosti. Mně se hrozně líbí, jak tleská kolik, 1, 2, 3 lidi? 4? Prostě třem lidem to přijde jako mega dobrý a zbytek je jakože hej, co tady děláme prostě. Co? To je strašné. Jsi tady úplně mrtvo, ty pičo. Kámo, kdo to prostě dělal, jak se ti stane prostě, že začneš účinkovat v něčem takovém třeba? Myslím si, že lokální prodejce textilí ve vaší vesnici měl asi veliké pre, když si tam 6 lidí přišlo koupit žluté tričko, vole. Já... Takhle jednou s kamarádkama z výboru přemýšlíš, na jaké téma se ožrat tentokrát a už ti dochází nápady. Tak, prostě vole, spaříš kurva včelí medvídky, no. Můžu se jenom zeptat, proč tam všichni mají takové břuchy, kámo? Vy se tam asi máte hodně dobře na té vesnici, ty piče, že tam vole, máte tak vyžrané selky, pičo.
Já fakt nechápu, že jako ženská, jo, a to je jedno, jestli jsi ženská, nebo jestli jsi chlap. A já nechápu, nebo by mě zajímalo, kdy je taková ta jako hranice zlomu, kdy je ten jako věk, ve kterém si řekneš tak a odteď už na to seru a odteď už budu mít břuch. A už to mám v piči, jak vypadám. A odteď už mrdám prostě. Tak tato je vycpaná, to je jasný. Toto je al natural, vole. Kameraman samozřejmě nesměl zapomnět rozostřit. Ještě jednou ti to dají. Kámo, to je tak strašně pičo. Špatné! To už je normálně vlastní kategorie, vole, špatnosti, vole. Já fakt nevím. Já vím, že prostě ty vesnice jsou takové jako trochu pozadu, víš co? Jo? Jako sám jsem z vesnice, vole, sám jsem tam 23 roku žil, vole. A sám vím, jak vypadá vesnická zábava, ale tohle je next level, vole. Tohle je prostě úplně... To je novinka, toto. Gráci. Holky, to jste si radši měli odpustit tady toto. To bylo něco nádherného. Není tam toho víc? Nemáte toho více? Ano, křest kostelní, co nechyběl... Nechyběly trhy? Tohle by měli dělat děti ve školce na Besice a ne staré Mařeny. Čau Eliško. Tohle by reálně neměl dělat nikdo, vole. Myslím, že i pro ty děti na té Besice je to dost za trest, vole. Co je, kámo? To měli důchodci pré, pičo. A vidím ten starý Seat, to je taková vesnická, jako takové razítko, taková pečeť pravosti, vole. Dětské sportování pod taktovkou. To je sokol. No, jestli jste pičo, vole, z města rodáci a nikdy jste nebyli na vesnici, kámo, tak toto pro vás musí být úplně jako šok, pičo, jak když tě někdo poleje, vole, vařící vodou třeba. Já se pozvracím. Pičo, králíci tam! Proč? Na autobusové zastávce. Prostě. Běhaj králíci. Já to mrdám, vole. A jenom mi tečou slzy, kámo. Proč? To se nepovedlo, tak ještě jednou. Je. Yeah. Hezká sestava rodičů s dětmi z centra Paprsek. To je nádherné. Proč? Hej, doslova, hej, jako... Já nevím, že vždycky prostě tady ty vesnické výbory mají potřebu, vole, vymýšlet nějaké kundoviny. Doslova tam stačí, vole, prostě... udělat výčep a najmout místní skupinu, ať hraje. A toto je úplně, toto není vůbec třeba. To je úplně jako, to je ne, toto vůbec nemusí být? Tady, vole, dobrá reklama na pneumatiky, pičo. To je ono, vole, přesně tak to chceš vypadat, kámo.
To je přesně ono, chceš vyprdnout děcko, vole, a pak celý život chodit s pneumatikou, no. Barum, vole, supreme. To je nádhera. Když Kudek má strašně rád, když si spolupracuje publikum, jo, tak když tak, kdybyste mohli cvičit s náma, tak začneme takovým tím jednoduchým. Budeme mávat, máváme, když Kudku máváme, mávejte s náma. To je fakt jako mrzuté, když pičo... Smějeme se s Petrem Rychlým, vole, mělo větší úroveň než tady toto, vole. Nauploadoval to sem nějaký, vole, Stanislav Šumpík. Zajímalo by mě, jestli má víc těch slavností. No má jenom dvě ty slavnosti. A tady je ta horní jelení, vole. To jsme se, na tomto jsme se ujebávali minule, že jo, tohle je bylo taky jako docela dobrý, vole. Pívko, nebo co to je, čajík nějaký. Když tak ti to pošlu, je toho víc, já nevím, na co ještě čekáš, už to tady máš, dávno střílet. Už dávno to tady má lítat, vole, čau Aneto. My jsme tady dneska na vesnických slavnostech. Slavnosti piva. A to je tam jenom to vystoupení, jo. Ča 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 čau. Dobré, hej, jako, je to z roku 2017, jo? Už nechci žít. To mám ještě skoro vydáš, tak to toukaš, co tady máš, prostě. Zás nějaké slavnosti, kál. Yes, já to chci od začátku všecko. To je ono prostě. Takhle to chceš mít. Zas nějaké děcka tam. Mladé maminky se přišly to pochlubit, že mají mimina, vole. To je ono. Že ty máš depresi a chceš vidět, že se má někdo hůř. To je doslova celá pointa tady tohoto Twitch kanálu, že si tady chodím léčit své deprese, vole. A sociální fobie. Proč? Prostě proč máš pocit, že tohle potřebuje vidět celá vesnice, vole? Že... OK, jako dobrý, ale... Tady bych zašel pořídit pár železných trubek. Honem, počkej, tady je fotograf, vole. Tady je, eine fotografe, bitte. Smile for the camera, please. Doplenek. Leničko. Leníčko, jak to okořenit? Nevím, třeba by ty děti mohly chodit okolo, vole, no a pak ještě skákat na té, vole, oční čočce kontaktní, vole.
Hej, co tam berete za drogy v tom Horním Jelení, prosím tě? Kde to je vůbec, ty vole? Mapy.cz, vole. Horní Jelení, pičo. Už troubějí na horách Horní Jelení. Horní Jelení. To je město? Co ti jebe, ne? Rousinov. Tak jo. Tak tady jo. Tak tady je to takový velký špatný, jsem slyšel někde, tady u těch Pardubic, no. Kámo, tady polovina lidí neví, co dělá prostě. To je fakt strašné, vole. To je fakt jako tragédie prostě, jo. Jsou prostě vystoupení, pak jsou špatné vystoupení a pak jsou vystoupení, které prostě nedokáže absolutně nikdo, kurva, pochopit, vole. A tohle je prostě jedno z těch vystoupení, které nedokáže absolutně vůbec nikdo pochopit. Tak, je, vystoupení, nebo takhle, jsou dobré vystoupení, jsou špatné vystoupení a pak je Horní Jelení, vole. A to... Tady ti už na to mrdaj, vole. A to nevíte, že je i Dolní Jelení, ty píčo. Jestli tohle je Horní, tak nechci vidět, jak vypadá Dolní Jelení, vole. Za chvilku ti to dáš. Tak, zazumuj to. Palec začíná týpek, jede ukazováčky, vole. Ten je vždy o krok napřed. Never let them know your next move, vole. Palec, pičo, a ten už je u ukazováčku, kámo, ten prostě nemá čas, ten prostě spěchá. Si zaslouží opravdu bouřlivý potlesk. Lidi, já nevím, vole, vy v tom chatu, vy si taky úplně... Něco mi snad zaplatíš. Špatný, ale zas ale. Mám problémy s bydlením, se živobytím, ze vším. Tohle mě tak vytáčí do sraček, vole, že ten alert nefunguje prostě. To mě tak mrdá do mojí prdele, buch to. Spocené, díky za za 50 korun, děkuju. Děkuju. Ještě by to chtělo nějak okořenit dneska ten večer nějakýma donatíkama. Lidi, já nevím, vole, co vy vůbec si nevážíte, vole. Jo. Tady pro vás, jo. Sbor kultury ve spolupráci s vesnickýma maminkama a jejich dvouletýma dětma vytvořili takovéto nádherné, krásné představení a vy vůbec netleskáte, vůbec si nevážíte. Vy si... Vůbec si to nezasloužíte, tady toto. Vůbec, zamyslete se nad sebou, víte, co to dalo práce. Dík za to, pade. Tleská to, tady se tleská, tady si váží babička, protože tady má vnuka někde.
ještě není konec. Aha, už je konec. Důvody, proč se odstěhovat z Česka. Důvod 1, horní jelení. Důvod 2, dolní jelení. Důvod 3, dej bože prosím, aby neexistuje prostřední jelení, vole. Konec. Konec. Máte ještě nějaké takové krátce z dolního jelení, vole? Sice to nejsou slavnosti, ale síla je to taky. To my máme rádi, to je silný kratom, vole. Ukáž, daj. Jan Kumorek z Horní jelení, nebo co? Autobus. Červený autobus, z tačky Arriva. Krásné. A jo, tady probíhalo to legendární vystoupení. Ano, já už to tam znám. Já už jsem tam několikrát, jako dá se říct, astrálně cestoval. Tady hodně jelení. Námisičko krásně, park to mají. Nádherné. A to kdybyste, pane, věděl, co se tady děje za zvěrstva v tom náměstíčku. Pěkně. Soka krásná. A tady se hra. To se zkoumá na telefoně, co je nové drbí ve světě. Jak žena docílí toho, že vypadá jak chlap? Tak. Kolárovci, pozdrav. Mikina. Takže, na hodnom jelení. No? A přemýšlím, jak tam dál podle počasí. Ale to počasí nevyzerá dvakrát, že by to bylo ono. To nevadí, v horním jelení se tančí breakdance za deště, vole, jak jsme se mohli přesvědčit dostatně. Ale nás se, my se nezalekáme. A nedáme se ani počasím vystrašit. A zvládneme další jízdu. Jede tam, ukážeme to nějaké otrokovické slavnosti. Mega pojezd. To je ten magor z TikToku. U nového Birejka, dneska si dáme food pojezd. Pojezd. Parku, aby nebylo tisíc záběrů, jenom štěstí tam, když se vidíme na hodně na parku. Hezké všechno máš. A prostě já se vole rozjezdí. A se rozjezdíme. Tak dáme nějaký na rozjezdívačku Game of School možná a vidíme se za něj jako... Já bych dal Game of Free Scoot, je to možný někde zařídit? Nějaká free scootová stolní hra? Jasně, rozjezdíme, ozvu se, vidíme se za něj tam. To mě vole vyser kozy. Jarda, ten vzadu, jestli tam byl nějak vidět, tak on to Ačko doteďka neskočil. To je kokot. On se furt odraží z nohy. A ten to? Dal jsem to. Představ si, že ti je vole 30 roků a bavíš se prostě s 12 letýma borcama, co jezdí na koloběžce. To je trochu podezřelé, ne? To mi ne. Jsem přišel, sjel jsem tu na poprvní, to jsem se převážil, takže po třetí, to bylo čistý. Ale jsi dobrý, jsi čistý. A přesně tady z tohoto důvodu jsem přestal jezdit na skateu, vole. Protože byl skatepark vždycky zamořený divnolidma na koloběžce, vole. Co tam, pičo, okupovali všechno, vole. Drsné! Yes! Pojď ještě. A u něho reálně neví, že si má odřený ksicht, vole, nebo co mu je, protože prostě toto, jak proč si toto necháš vytetovat, kámo? Ještě křivě to je, vole. To vypadá, jak prostě kdyby vzal normálně a držel takhle držkou o asfalt, vole. Je prostě ve stylu, víš? No,
To není fixa? No to, to je vypsaná fixa, vole. To je normálně legit, tetovačka. Ty vole, to nebylo podařené. Mega pojezd ve skateparku a Trokovice. On týpek pojezdil jako celkem, když seš na ty zuby. Ale ne, či Jarda Jagger. To je ten, ne, Davča, vole, z kanálu Píče Šepa Holigadel. Chci nějaké vesnické slavnosti, vole, pochlupte se nějakýma vesnickýma týma. To je ideální místo, kam vzít své děti, no. Píčo, to je Topolánek z Vyšu. Ano, tak, tak to bylo u nás i na dědině, u nás na vesnici hasiči. To je Harry Potter. Harry. Vítejte zpátky, pane Potter, vítejte zpátky. No ne. Čau, Jenksy, díky za 5 měsíců. Děkuji. U nás na dědině hasiči taky hasili vždycky jenom žízeň, vole. Já si pamatuju, kámo, hej, u nás, jo, máme dědinu a teď kolem té dědiny jsou, je jedna dědina a dvě města, takové malo města. U nás na dědině hořel kravín, normálně kravín prostě, jo. Já jsem z hodně špatné dědiny, kde je, to nedávna ještě existoval kravín, než vyhořel teda. Hořel ten kravín, teď přijeli, vole, a teď hasiči, kámo, jo, a teď přijeli hasiči. Harry Potter. Harry Potter. Díky, kluci. Vítejte zpátky, pane Potter, vítejte zpátky. Díky. Díky, kluci, za ty rysaby. Pane ptáku, díky moc. Vítám tě. Thank you. Děkuji moc krát. A teď hořel ten kravín, jo? A teď, vole, přijeli hasiči z dědiny okolní, přijeli hasiči z jednoho města, přijeli hasiči z druhého města, už to, kámo, hasili, už to bylo reálně uhasené, už se z toho jenom prostě doutnalo, kouřilo. A teď přijel na kole šéf hasičů u nás na dědině, šéf našich vesnických hasičů dojel na kole, uřícený, píčo, spocený, dojel tam a... Co to máte, jo? Tak, tak bezvadný, chlapi, bezvadný. A jel dom. A prostě... Na co jsme, na co je tam máme, ty hasiče, vole, prostě... Dojel na kole, vole, už to máte, jo? Super chlapi, jo? Bezvládný. Tak díky. Prostě jako perfektní, no úplně. Díky, pane Jenksy, za těch 5 měsíců. Hm? A pan Birdo taktéž. 5 měsíců, děkuju pěkně. Díky moc krát. Už to máte, jo? Už to máte. Tak díky, chlapi. No, chlebičky. No a ani zahraniční vyšetřovací služby nám je zatím nenapadlo. Hej, vsadím se o 5 kilo. I když ho reálně nemám, tak se vsadím o 5 kilo, že tady ten týpek se jmenuje Kamil. To je 90% Kamil. Nebo René, taky. Našli, jak se jmenuje, schválně, jak se jmenuje, křestní jméno, stačí křestní jméno. Já jsem byl přesvědčený o tom, že to je Kamil. Dobře, jsem se nevsadil, protože to 5 kilo stejně. Pavel? No. Taky může být. Doufat, že je někdy ještě objevíme, nicméně prostě akvabely dnes nebudou. Jo? Nebudou, a to je škoda. Protože však máme v Habrůvce jiné velice úspěšné a úspěchu... Jo, to je až tady. Tady. No, dobře, že... Habrůvka! To je Habrůvka, pičo, já celou dobu, že Hrabůvka, vole. Prostě kokot, neumím číst, vole. Bohta 28.
Ty vole, vidíš, nejste vy ze stejného pekáču, kámo. Máš tu dneska kolegu, Buchtu 24, vole. Vy jste ze stejného těsta, myslím. Máte i podobné číslovky, vole. Mamka na pekla. Díky Bůh to za těch, za ten sabík, díky. Thank you. Měj se, Aneto, jo, ahoj, nezapomeň uspořádat nějaký otrokovický pojezd. Hm? Ah, to je ono. Co tady? Tak sedíte tam, to je dobrý. Dlužíte 1 453 000. Aj, buchťák se čkal. Tady ten kolotoč, prosím, tady mi to podepište. Hoši, je pondělí, je 0,0,00 do piči, v životě jsem nepil. Skadžal s oberem. Takže vám přeju všem krásný start do nového týdne a pokud možno krásné prázdniny, vy co je budete mít. I když do prázdnin se ještě asi uvidíme. Ale i tak. Děkuji Jinxy za darovanýho pro pana Buchtu. Thank you. Už tady asi doma, kámo, můžu otevřít pekařství. Já tady mám dvě Buchty, vole. Doma je otvírá pekařství zítra. Zítra, vole, doma je Buchty od Romana, čekejte na nádraží. Máte to tam. Máme se i dnes, i přes mučivou ztrátu Aquabel, na co těšit. Těšíme se. Jo, chápeš ten vtip, to je chlap, co předvádí ženskou. Chápeš? Humor. Jakoby vtip, jakoby... Prostě se smějte, jakoby... Prostě, víš? Humor, sranda, zábava. Vidím, že vám to nic neříká. To je Preston Lacey, vole? Z Jackassu, kámo? To je doma 100% Preston Lacey, pičo. A teda ne, že bych si dělal srandu z holokaustu, jo. Ale tady pán vypadá, že utekl z Dachau, pičo. Myslíš, ti borci to prožívají, já to vidím, jako... Tady je ten Preston, kámo. Prostě, to je 100% Preston Lacey, vole. To je on. No, hlavu si oholit leda ještě, no. Ale jinak to je on. Prostě to mi nikdo nevezme, vole. Víš co, ale furt ti řeknu jednu věc. Jakoby i přesto, jak neuvěřitelně špatné to je furt lepší než horní jeleni. Víte, jak se rozdávají ocenění? To, několikrát zase u to vyhrálo Lidečko. Jak se rozdávají ocenění za nejkrásnější vesnici v republice? Já si myslím, že by se měla zavést soutěž o nejhorší vystoupení v České republice, aby se si všechny ty ceny by putovaly do horního jelení. Normálně byste si tam mohli udělat syn slávy, vole, a pěstovat si tam tu svoji folklorovou zábavu. Yes! Hasičskej ples, kámo! To je ono! Tak to je vždycky nejlepší. Vždycky, když se řekne slovo hasičský ples, tak si vzpomenu na film Rafťáci, vole. Když udělej nějaký zvuk, jaký zvuk? Nevím, jakýkoliv.
to je striptýzová show. Nevím, no, jako... Chci tady kliknout na, to, na tento symbol, jako... Chci tam nasměrovat svůj kurzor a kliknout levým tlačítkem myši. Protože se to ve mně trošičku pere. Jako. Hej, já mám normálně husí kůži, kámo. Normálně bez piče, to asi stejně neuvidíte. Normálně mnou teďka projela taková zima, ty vole. Už tam chybí jenom ten šéf hasičů na kole, vole. Hasičský sbor z Horní Jeleni. Nechte už to. Neurážejte, kámo. Horní Jeleni je nádherná vesnice plná kulturního bohatství. UNESCO. Dobrou Jinxi, čau, měj se. Ne. Ukažte ještě pindjoury, no. Skvělé. Člověk by neřekl, jak jednoduché je být hasičem. Stačí sundat kaťata. A už hasíš. Reálně by mě zajímalo, kolik tito borci zdolali požáru v životě. Tam se pak muselo strašně prcat. To si píš, že jo, vole. Tam se to vyplo a už... OK, let's go. Jo, jak z dcerky, vole. Vlhké pičo, kámo, já chci být hasičem. Normálně tady reálně na Twitchi jsem totální troska, jo. Ale, jakmile se stanu hasičem, stačí si dát pánev mezi nohy a děvčata ti leží u kolen. Já jsem si špatně zvolil kariéru, ty vole. Špatně, velice špatně. Měl jsem být hasičem. Dívej, jaké krásné vesnické děvčata jsem mohl mít ve svém lóži. Tak já můžu pokračovat. Takže pokud se vám to trochu líbilo, tak pozorně za dneska
Líbilo se mi to moc. Já počkej, já si zkontroluji, jestli mi zvlhnul penis. Mhm, úplně vlhký penis mám. Mně se to líbilo úplně neuvěřitelně. Ukaž GP, ukaž. Co ty tady? Váční zpěv? Aha, jo, to jsou záběry z Marsu, že jo? Jasný. Však už nemůže být horší a to teprve začal. To se ti ráno bude skvěle vstávat, panečku. Co když napíšu do YouTube vesnické slavnosti? Vesnické slavnosti z Dechovice v Cerchovicích. Regály, počkej, já vám to zobrazím. No počkej, já budu upřednostňovat vaše odkazy. Ježíš za znaky, asi čák, píče. Hej, víš, co je nejhorší, že tohle reálně někdo musí vymyslet. To je na tom to nejhorší. Ukaž prsa, já tam vidím ty prsíčka tady, no. Ale slečna se umí jako zakroutit, to je třeba uznat, jo. Tohle bych úplně nedisil, jo, tohle lechtá můj penis. Tak slečna umí, ta ví, jak to chodí. Toto už reálně jako je hrůza. Ale ještě neviděl ksich, to seru, já jí řeknu, ať si nechá tu popelnici na hlavě, vole, to mám v píči jako, hej baby, pojď se mnou domů, ale nech si tu popelnici na hlavě, jo. Nechci nic riskovat, vole. Toto je za... Toto jsem si třeba myslel, jako toto, je nevím jako jo, reálně, jestli to jsou chlapi. Nebo ženy, ale toto prostě podle mě jsou chlapi, protože to absolutně není možné, aby ženská měla takové tělo. Toto by ještě také se dalo jako. Neslyším Ortel, kde je? Ten teprv přijde. Ten teprv dorazí na půl, to je půlnoční překvapení. Tomáš Ortel a jeho boyband, vole. Muchy v hrobky. Tec. No to je Kamoríne sice fajn, ale my teď ujíždíme na vlnách vesnických slavností, to se teď zrovna jako moc nehodí. Letní Shakespeareové, to je Brno, to bude moc jako moderní, vole. Ukaž Dechovice, no, má to 28 views, to jako reálně. Lele, ho nám nemíně. Nemíně. Jde sám, nechám palko, tam ti, hele, díme tam. Jdím, ty ne. Je, to jsou místní Vietnamci, točí vesnické slavnosti.
víkend obou sester. Ale, to jsou k nám hosti. Jen dál. Posaď se u nás, kmotřičko. Zdravím, Hegy Pumpuj, co ty tady strašíš v pondělí 15:45 po půlnoci? Já tady, můj milý melasovci, vybírám drobné na vozidlo, víš? Já se tady snažím vydělávat nějaký ty drobný. No, moc to nefunguje, ale dá se. Co ty? Nemoderoval, dneska jsem se tady musel sám poradit. Díky za 27 měsíců, ale jsi věrnej. Chci podívat na Vietnam. Zavřel večerku, pičo. Jde si jen se má. Ty tady na, kde tady na? Jo, a rumena? Je to umíraj? To kámo, to jsi udělal špatně, že jsi zavřel večerku, vole. Přijdeš o kšefty, dneska budou všichni hladní, dneska jsou vesnické slavnosti. A dojdete tam už? Je to kody, nekom pěna. Je. A ty čoj, ty čoj. No dej to zpátky, kurva. To je tvůj, ne? Pána tvůj, to čoj, ne? To všechno koupilo mě se tak, že určitě měli kšeft. To si píš, ty vole. Ježiš, kámo, furt ty plesnivce. Ty vole, to vypadá jak u nás. Kelč, jo? Ty kundičko. Já ti řeknu, jak daleko je Kelč od mojí rodné vesnice, vole. Reálně to je, co by s kamenem dohodil, vole. Kelč je 25 kilometrů vzdálený od mojí vesnice. Reálně to je 20 minut autem, vole. Takže se nedivím, že to vypadá jako u nás, protože podle mě tam na to všichni dostali stejné dotace, vole. Tak teď si dáme trošku valašské zábavy. Jo, to odpovídá, no. To jako odpovídá, no. Jo. Promiň, ale to je hrozné. To je, kdybych řekl, promiň, dneska svítilo slunko. Reálně to všichni ví. Kamo, kdo to organizuje, prostě víš co, ty píčo, kdo to... Sugar to dorero teto. Já doufám, že se tam svlíknou a ukáže se, že to jsou všechno chlapi, vole. Tak tady vám to ani v píču nelícuje, vole. Tady vidím nějaké prsty.